jo. Ale prosím tě, odsuňte. Já už natáčím. Je, tak pardon. On si měl jak jehli, ani se mu nehli, když dával sladké hubičky. On si měl jak jehli, ani se mu nehli, když dával sladké hubičky. Ale ty tam všimli. Divo se táží. Míša je před tebou. David, umní mladej. Rok. Rok. Simona Korku. Ale ani to jak štává. Já vím, já to tam si 3 roky nahrávám. A na Balíkovu to Malinkaté, jo? Kde u ten malinkaté? Ale no, tak já taky. A kde? Medvěde, jsi tlustej. Zle si chtěl fotit na cykloťáku, ty si tam stoupneš. Ještě jeden. No tak pardon teda. Ještě chceš malej? Takhle je zajímavý. Nestíhám. Cože? Nestíhám. Tak když máš dva telefony najednou. To neumíš, tak? Bejvávalo. Tak pojď, Madví. Elena zase chlastá. Ale, teď nemám náladu na praní. Ten je znuděnej. Eli, udělej nějaký ksicht. A Boba. Ten už ho dělal. Odnes si to, tady. Ne. Já furt nemusím natáčet. To kovbové nedělají, ale... Moje břicho. Za to tě seženu.
Vy jste viděli medvěda chlastat? No viděl. A viděla jsi kozu kouřit? Viděla, viď? Ty si tě říct co? To jsem chtěl říct. Prosím tě, nech to bejt. Kozu jsem kouřit neviděla, ale krávu jo. Já ti to nekru. Ne, to je moje, to je moje. Něco červenýho, to chci taky. Tak dej i Vetě, to je sladký, to může. Tohle můžeš. Jo? Dík, paní. Jo? Natáče, já budu se mnou. Tak to vypni, ne? Tak si na No,